Posloucháte báseň na každý den. Října 1854 se narodil francouzský básník Arthur Rimbaud. Básně přeložil Svatopluk Kadlec. Arthur Rimbaud, moje bohéma. Sem tam jsem chodíval v děravých kapsách pěsti. Můj kabát taky byl už jenom ideál. Tvůj vasal, můzo má, pod nebem jsem se bral. O jakých láskách já to sníval v tichém štěstí. Jediné kalhoty mi praskly na noze. Blouznivec paleček já cestou louskal rýmy. Hospodou velký vůz v těch dobrých dobách byl mi. Mé hvězdy šustily na modré obloze. A já jim naslouchal za krásných nocí září, sedaje na mezích a cítě rosu v tváří, jak víno ohnivé v maličkých kapičkách. Když s nohou na srdci, tak jako se svou lirou, jsem brnkal na gumy svých vedchých perek s dírou a básnil o překot ve fantastických tmách. Spáč v údolí. Toť kousek zeleně, kde řeka věsí v sítí. Stříbrné hadříky svých zpívajících vod. Kam slunce z pyšných hor na malou louku svítí, údolí paprsky kypící o překot. Tam z ústy do kořán spí voják bez čepice. Do modré řeřichy si hrouže nahý vas. Spí v trávě, pod mráčkem, spí žlutý jako svíce, v zelené posteli, na kterou prší jas. S nohama v mečících, s úsměvem v bledé líci, spí spánkem hlubokým, jak dítě stonající. Přírodo, zahřej ho, je zima synkovi. Květiny marně mu svou vůní chřípí budí, spí v slunci s rukama na tiché klidné hrudi. Pod pravým bokem mu pár dírek nachoví. Podcast Báseň na každý den můžete odebírat na Spotify, Apple, Google Podcastech a na dalších platformách. Starší díly a všechny další informace najdete na webu www.poetickyklub.cz. Děkuji, že posloucháte a čtete.